Jaká je momentální situace Mariana Říska nejenom vzhledem k koronavirové pandemii, ale vzhledem k jeho fotbalové minulosti a současnosti? Tak začnu s tou pandemií, to je katastrofa pro všechny, samozřejmě každý víme, jak to vypadá v republice nebo všude na světě, je to pro mě hrůza. Já si myslím, že to nemá nic cenu dál rozebírat. A ta druhá otázka byla vůči fotbalu. Hmm. Fotbal věnuju se žákům a dorostu v Krupce, to je u Teplic. Já jsem říkal, že v konci 20. století jsi byl jednou z hlavních postav teplického fotbalu. Tvůj možná nejslavnější gól padl v té sezóně, ve které jste si vybojovali postup právě do kvalifikace o Ligu mistrů. Bylo to v domácím zápase proti Slávii. Vy jste potřebovali ten zápas vyhrát. Tehdy si dal gól. Byl to opravdu tvůj nejslavnější zápis na stínadlech? No, nevím, jestli nejslavnější, ale nebyl to nějaký nádherný gól, ale bylo to samozřejmě po nějakém centru, si tam to vzpomínám moc dobře, Petr Bavec vyhrál hlavičku a já jsem vždycky ten míčem jako chodil naproti, takže jsem to tam doklepnul, potřebovali jsme vyhrát, ale vlastně 3-1, že jo, protože na Slávii jsme prohráli 2-1, což se nám potom povedlo, dal Péťa Fuze gól a Pavel Verbíř a ta euforie na konci byla úžasná, to teda musím říct, že to byla nádhera. Ty jsi tam nějakým způsobem imitoval Hřebíka, nemyslím jako Jaroslava Hřebíka, ale zatloukal si Hřebík pomyslný. Jo, mě to napadlo 2 dny před tím zápasem, volal jsem bráchovi na Mělník, najde po dědovi nějaký Hřebík obrovský, děda byl kovářem, švagrová to omotala služkou červenou bílou. Ukázal jsem se jenom klukům v kabině, nechtěli jsme jako provokovat, hlavně pana Hřebíka samozřejmě. Ale pak se to objevilo v kamerách. Pak se to objevilo, že to bylo jinak, že tam přiběhneme všichni a jenom se to rozprchlo, jak se kopaly ty balony, tak akorát snad Venca ty Trubach mě tam nějak zachytil, či jsem si dělal rozhovor, tento tam měl někde natočit, nějakou fotku jsem viděl, jak to tam zatoukám. Pan Hřebík byl potom trošku na mě naštvaný, ale vzal to sportovně. A vrátil se k tomu někdy později? Vrátil se na nějakým vyhodnocení té 11. ligy, jak to bývalo, tak tam nadával trenérovi Pešicemu, že to, jako to, že to dovolil. A on říkal, no to ten lumprej. Neskrotitelný Marián Řízek. Mimochodem, ty jsi se stal členem Síně slávy a mám takový pocit, že jsi světový unikát. V klubové Síně slávy, já si myslím, že nikdy na světě není hráč, který odehrál v tom daném klubu pouhých 70 utkání. Čemu to přisuzuješ, že tě takhle lidé v Teplicích a na Teplicku brali? Jo, tak to že opravdu, tak to ani sám nevím. Já nevím, jestli tou bojovností na hřišti a ty diváky vždycky chtěli nějak vyhecovat svým způsobem, aby nám pomohli, protože samozřejmě ty diváci řvou, ne zprostý slova, ale jako fanděj a v té době fanděli, Teplice byly vyblázněny úplně. Tak asi tým si myslím, no. Časem dal nějaký gol, se dá říct. Tak myslím si, že tady tým asi. Byl jsi živel, bylo to vidět na hřišti, všichni o tobě věděli, že jsi živel i mimo hřiště. Je to, že jsi byl velmi živoučký mimo hřiště, je to důvod, proč jsi do ligy nakoukl až ve 30 letech? Já myslím, že tak nějak jsem to už odpovídal to hodněkrát. Doufám, že vzpomínu, co jsem říkal, ale byla taková doba, jak se říká, komunistická, že jo, já jsem vlastně v té fázi, když to začal ten převrat, čel do Slušovic. Pak jsem se vrátil ke Zdeňkovi Šťastnému, ten mě poslal vlastně do Slušovic. Pak jsem se vrátil do Roudnice, Zdeněk Šťastný začal trénovat Roudnici. Tam jsme měli spolu nějakou dohodu, že mě potom pomůže na Kypr, což teda splnil. Vím, že já jsem to tenkrát podepsal do Teplic vlastně a tím to vlastně padlo, jo. Takže myslím si, že všude jsem hrál v každém klubu prim nějaký a nechci se vychvalovat, myslím si, že je dobrý prim, že tam vždycky tak 90% bylo ze mě úplně cejti v tom manšaftu. Jako, udělal by si v kariéře teď něco jinak? Ať už na hřišti, že by si třeba šel, vydal si se jiným směrem, anebo třeba mimo hřiště v té přípravě? Asi trošku jo. Bylo to daný tím, že ta doba byla taková jakoby uvolněná po tom převratu a já jsem hlavně... Byly nádherné devadesátky. Úžasný. Já jsem hlavně parťák do party a tam jsem měl vždycky vůči osobnost a to mě jako drželo nahoře vždycky. Lídr na hřišti i lídr mimo hřiště.
To, tak jsem si to představoval a dneska bych potřeboval takový hráče najít, jo. My jenom nemyslím, že by někam chodili. A dneska jsou všichni hodní, jo. Mně to tak připadá, nebo se to bojí říct, jo. Já nevím, já jsem tenkrát taky zkoumal jednoho golmana, nebo jmenoval zradce, říkám mu, vyhráli jste v Teplicích 3-0, tak bude nějaká spoluslavička malinká hovtu. Ne, trenér nám to zakázal. Nám to zakazovali taky. No a je chyba v trenérovi, anebo je chyba v těch hráčích? Nevím. Já do těch mančaftů samozřejmě nevidím, co se kde dělalo. Já když jsem všude byl, tak jsme si trénovali jsme samozřejmě, užili jsme si zápasy, ale taky jsme se chtěli odreagovat prostě. Ty jsi měl speciální vztah s trenérem Pešicem. On jednou doslova řekl, je to grázlík prvního řádu, ale výborný fotbalista. Nebyl by problém ho tenkrát vyhodit a zbavit se ho. Když jsem přišel, vážil 105 kilo. Ty jsi opravdu měl 105 kilo? 105 ne, to mám teďkon, ale si dobře vzpomínám 93, 94 dokonce snad. Zhrozil se, já teda taky... První trénink jsem vylez 32 stupňů tepla, si pamatuju, v Proboštově. On říká, kam se valíš, kuličko? A on říká, hrát fotbal, trenére. A on, tak to jsem na tebe zvědavej, frére. No. A za, asi za 30 minut nechal nás hrát, to bylo první jako setkání. A mě začalo jako volat a jdu, a šli jsme úplně někam tam do té bažiny, co tam byla s těma bránama. A tam na mě řval. Úplně, nebudu, to se ani nedá vyjádřit, tady s prostýma slovama. Dej se dohromady, ty jsi fotbalista, ale ty seš doma, blablabla, a už to jelo. A jak dlouho ti to trvalo, když jsi se dostal do figury, alespoň průměrného ligového hráče? Řek mi 3 týdny, takhle, řek mi 3 týdny, protože za 4 týdny začínala liga, to si pamatuju dneška, a řek mi snad jenom, abych schodil 6 kilo, já jsem schodil snad asi 11. Jak jsi to dokázal? No, já jsem byl z 10 piv 5? Já jsem... Zaplatil nehorázný peníze na pokutách. Já budu tak 150 tisíc. V té době to byly obrovský peníze za tu kariéru. To bylo po 5-50 tisících. Jedinkrát jsem přišel snad v životě, to bylo ještě v Sepa v Štětí, ta Národní fotbalová liga, tak tam jsem přišel o 5 kilo míň. A to jsem od rána do večera dělal na poli. Jel jsem někam do Rumunska na dovolenou, co jsem tenkrát paní myslela, a to jsem si myslel, že se zblázním z toho jídla. Tak jsem chodil běhat a... Ale tady jsem chodil běhat i jako po tréninkách. Byly dvoufázové tréninky, chodil jsem ještě na armu večer po česti. Prostě jsem nejet. Jed jsem, co mi řekl taký trenér, ráno chleba s medem. Vždycky nech půlku jídla a utíkej pryč. Já jsem, to bylo nejtěžší možná. Já jsem to jako vždycky dokázal schodit. Jo? Schodil jsem 11 kilo za 3 neděle. A cítil jsem se jako fajn, ne, že bych jenom schodil svalovou hmotu, ale opravdu tohle to jsem uměl. Uměl jsem přibrat. Pokud ty lítali, ale měl jsem to za 3 neděle, za měsíc chodit, úplně s přehledem.